Krásný den. Bonjour. Dnes se podíváme na to, jak s kurzem pracovat, abyste z něj vytěžili co nejvíce a odnesli si znalost, kterou opravdu použijete. Jak bude kurz probíhat? Na začátku videa vám vždycky vysvětlím dané téma a v závěru potom se podíváme na ukázky krátké konverzace s rodinným mluvčím, kde si můžete nacvičit porozumění a také mluvení. Určitě doporučuji vše po nás opakovat nahlas. Jde o to, abyste už slyšeli svůj hlas, když mluvíte francouzsky a aby potom pro vás bylo jednodušší v praxi francouzštinu použít. K danému tématu, pokud bude třeba, budete mít k dispozici také slovní zásobu a fráze ve formě PDF. Abyste vše dostali do dlouhodobé paměti, doporučuji právě se slovičky a s frázemi potom pracovat i dále. A teď se podíváme, jaké máte možnosti. První možnost je taková, kterou určitě všichni známe ze školy a pokud vám vyhovuje, tak na ní není nic špatného. Znamená to psát si slovíčka, ideálně celá slovní spojení nebo fráze do sešitu. To znamená, na jednu stranu si to napíšeme francouzsky, na druhou stranu česky a určitě si nezapomeňte připsat i výslovnost. A potom se teda zkoušíte a pokud možno se k tomu opakovaně vracíte, dokud nezjistíte, že už si na to bez problémů vzpomenete. Druhou možností jsou kartičky. Je to vlastně podobný systém, akorát má trochu jinou formu. Můžete si vybrat buď kartičky v elektronické podobě, na to existuje plno různých aplikací. Výhoda je, že systém sám myslí na to, co jste uměli a co ne, a tím pádem vám potom ukazuje ty kartičky, které ještě neznáte. Dalším způsobem jsou ručně psané kartičky. Zase na jednu stranu napíšeme slovní spojení francouzsky s výslovností, na druhou stranu potom jeho český překlad. Potom si vždycky vytahujeme, třeba denně si řekneme 10 kartiček, podíváme se na ten český výraz, zkusíme si to říct francouzsky. Pokud překlad víme hned, zařadíme si kartičku náhodně později. Pokud si hned nespomeneme, můžeme si ji zopakovat třeba za týden. Dalším způsobem, mým velmi oblíbeným, je takzvaná metoda Gold List. Je podobná zápisu do sešitu, jen se tam jedná o pravidelné opakování těch výrazů. To znamená, tady máme ukázku. Opět, na jednu stranu si napíšeme výrazy ve francouzštině, včetně výslovnosti, na druhou stranu česky. Poznačíme si i datum a pouze si to přečteme. Nesnažíme se nic zapamatovat, jenom si to po sobě přečteme nahlas. Do diáře si poznačíme, že za 14 dní si chceme zopakovat daný seznam. Pak se k němu vrátíme a stejným způsobem se vyzkoušíme, to znamená, že si přečteme vždycky českou větu a zkusíme, jestli si na ně vzpomeneme francouzsky. Pokud ano, označíme si to fajfkou, pokud ne, dáme si tam křížek. A ty fráze, které jste nevěděli, které máte označené křížkem, si přepíšete vlastně na protější stranu. Napíšete si opět datum, kdy jste to psali a zase si to jenom přečtete. Do diáře opět za 14 dní si poznačíte, že si budete opakovat tento seznam. Znovu se vrátíte k frázím za 14 dní, opět si poznačíte, co si pamatujete a co ne. A co si nepamatujete, si naposledy přepíšete. Takhle vlastně je vaše opakování uzavřené. Pokud vám tam zbydou nějaké věty, které jste si stále nemohli zapamatovat, vůbec nevadí. Potom z těch zbytků vlastně si vytvoříte za nějakou dobu nový seznam a zase pokračujete stejným způsobem. Vyzkoušejte to, musím říct, že to funguje úplně perfektně. A v dalším videu se podíváme na 3 tipy, jak začít mluvit hned.